Čaute, ja som Valec. Čaute, ja som Maťo. A v tomto podcaste sa vám budeme snažiť ukázať, že viera v modernom svete nie je mŕtva a stále má zmysel. Tak poďme na to. Poďme, God bless. Priatelia a kamaráti, vítajte pri ďalšej epizódke podcastu God Bless. Dneska je to veľké, lebo dneska prekračujeme hranice Slovenskej republiky. Áno. A máme tu, teraz vždycky je to špeciálny host, ale dneska to špeciálne je, že 8 krát počiarknuté, alebo 7, aby to bolo také biblické. A Valenečko, ty si tu na predstavovanie hostí, takže ty si pripravený niečo? Duch Svätý nech tu vanie, ale jak podal Maťo, máme tu prvýkrát človeka, slečnu z Čiech a sme veľmi radi, že sa to podarilo, lebo však Natália potom možno aj spomenie, že rôzne nejaké situácie nastali. Ale sme tu, sme šťastní a teda Natália Bagarová, spevačka, influencerka a Child of God je tu s nami. Áno, děkuji moc za pozvání a jsem ráda, že tady můžu s váma být. Veľmi sa tešíme, lebo fakt už dlhšie nám písali aj ľudia aj na Instagrame, že nejakých českých hostí a že počúvajú to z Prahy, dokonca keď to bolo to Spotify, nejaké sčítanie alebo čo to bolo, tak tam aj vyskočilo, že z Prahy veľa ľudí nás počúva, takže my vás počúvame, je to tu, rok 2025 štartujeme hosťom z Česka. Aha, takže tohle bude takový štart do 20. Tak doufám, že to bude veľmi dobrý štart. To určite už teraz je. Je to krásne, ale nezabúdajme na to, prečo sme tu, ako začína tento podcast. Počúvala si nejaké podcasty naše? Já mám jednu takovou zásadu. Já vždycky, když jdu někam, tak se snažím co nejméně poslouchat, jakoby kdo co říká, aby to bylo čistě autentický, aby to vycházelo z ducha a aby to prostě pramělo z toho, co aktuálně cítím. Takže mám takovou zásadu, kterou si řídím a většinou vždycky jsem jako ráda, že tyhle kroky udělám. Ale viděla jsem jako pár jako ústřížků, takže vím. Čiže máme takú srandu na začiatok podcastu, že vždycky srandu. Už je to taká krásne zovšednená vec, ktorú aj ľudia nám píšu a tak ďalej, že God bless, ne? Čiže za čo si vďačná dneska, čo sa ti stalo, alebo za niečo, čo môžeš povedať, že tak, Pane Bože, akože God bless, že sa stalo. Tak úplně první, co vlastně mě přišlo na mysl, je včerejší večer. Já vlastně jsem se modlila za to, aby tak postupně jako každý jedné z mé rodiny se přiblížil k Bohu blíž a blíž. A včera jsme seděli u stolu a my většinou vždycky sedíme s tím, že máme telefon v ruce, že jo, každý si dělá to svoje. A z ničeho nic opět přišel Duch Svatý a konal. Seděli jsme u toho stolu a začali jsme si říkat evangelium. A tohle jsou pro mě ty momenty, které jsou pro mě že úplně nejvíc, protože jsou to časy s rodinou, kdy se můžeme přiblížit společně blíž k Bohu. Takže tohle by asi bylo na začátek přesně to, že God, thank you for this time. Nice. Veľké, hneď na začiatok, velikánske. Lebo nám občas to tak vyletí, že tam dáme niečo povrchné, ale my sa vždycky vieme tak doplniť, že čo ako. A keďže nahrávame už druhý podcast po sebe dneska, tak máš pripravený druhý God Blessik? No ja som práve chcel, že nech povieš ty prvý, aby som ja nemusel, lebo ešte nad tým rozmýšľam, ale poď. Mňa v podstate, ja som učiteľ na cirkevnej škole a včera sme mali takú svätú omšu a tam sme sa rozprávali a mal som fakt taký, lebo som teraz triedny, v podstate učiteľ triedny 2 triedám naraz, čo sa nestáva nejak často a včera sme mali takú omšu a je to akože aj taká výzva pre mňa, ale cítil som také požehnanie, že kokos Boh mi povedal, že poď do toho, tak som išiel a na začiatku sa hrala pesnička Prišli sme ťa vzývať, vlastne Here I am to worship a tie deti tu tak zborovo spievali, ja som tak na to pozeral a mám tú pesničku veľmi rád, normálne takú husiu kožu, že takú, že mám taký veľkú bázeň voči tomu, že s toľkými deťmi sa môžem rozprávať nielen o Bohu a nejak ich viesť, ale bolo to také pekné, fakt taký pohľad ako keby nejakého nebeského otca cezo mňa. Že fakt som tam videl tie deti nastúpené, neviem, 30 ich bolo asi. A tá pesnička do toho išlo a ešte, že do tmy na svet, prišlo k nám svetlo sveta, tak to je tiež taká veta v podstate,
Keď už to bude vonku, sme po Vianociach, ale do tmy na svet je také veľmi podstatné, vlastne aj ten náš podcast je kvôli tomu, aby sme sa niekedy, ten svet je taký temný a to svetlo je Ježiš a bol som veľmi taký povzbudený, že som tam, kde mám byť a Boh sa po to podpísal, jak hovoríme. Najväčší amen. Najväčší amen. A ty kokšo, ja rozmýšľam, že God bless, akože veľa vecí ma napadá, ale počas tohto týždňa, že dnešný God bless som už povedal v tom predošlom podcaste, ale asi mi prvé, čo mi hneď tak akože udrelo, je, že tento týždeň, keďže je veľa vianočných večierkov a takýchto akože somariniek, tak sa stretávam so strašne veľa kamošmi a extrémne si to užívam. A že som strašne rád za to, že len tak, aj vlastne 2 dní dozadu sme tu v našom štúdiu, že sedeli, každý sme, nás je tu 5 a každý zavolal, že niekoľkých kamošov, tak sme sa akože tak pospájali. A bol to, že tak príjemný čas, že vlastne žiadny program sme nemali, len sme kecali, dali sme si vínko, punčík a úplne, že ty koko, že Pane Bože, ďakujem ti za to, že proste takých kamošov môžem mať. Potom zase v útorok sme mali iné stredko a tiež sme sa proste, že dobre pokecali a včera zase tu na čo máme také akože chlapské spoločenstvo, tak tiež sme boli, ja neviem, že do 1 rána tu na u pána Majerčáka a vieš, že rozprávaš sa o takých úplných povrchností po akože totálnu hĺbku, čo máme veľmi radi. Takže akože God bless za to, no. Je to v jednej strane vyčerpávajúce, lebo každý večer prídeš neskoro domov. Ale stojí to za to. Ale stojí to za to, no. Je to super, akože už ja som ten typ človeka, ktorý akože ho nabíja ten kontakt s ľuďmi. Peťka, moja priateľka, je zase taká, že ju ten kontakt s ľuďmi trošku vybíja, čiže my si to musíme niekedy tak deliť, že kto sme kde, že či sme všade spolu, ale je to super, takže akože God bless za priateľstva a ľudí okolo nás, lebo je to veľké a to sme aj spomínali pred podcastíkom, že spoločenstvo je základ. Áno. Natália, alebo ako ťa volajú? Naty? Videl som na Instagrame, že Nana si tam mala? Nana je přezdívka, kterou jsem dostala od mé vlastně neteře. No, takže Nana mě říkala, to bylo první, já jsem říkala Natálka, a ona to neuměla, takže mi začala říkat na. A od té doby tam mám i vlastně to Nana a dokonce to mám. Je to podpísané, akože Nana. Přesně tak. Takže mám Nana, no. Ale jinak mi říkají asi Natálii nebo Naty hodně často, no. Naty. Ja volám sestru tiež Naty, takže bude to také prirodzené. Okay. Tak možno, aby si nám možno aj ujasnila, hej, že človek, keď si otvorí tvoj Instagram, tak ty tam máš pekne napísané, že Woman of God, alebo Child of God. Mám tam napsaný Woman, co to tam mám? Abo, žena, která chodí s Bohem. Áno. Česky. Jo, Woman Walk with God, nebo něco takového tam mám, myslím, ne? Áno. A je to akože, presne sme sa bavili aj pred podcastom, že pre mňa to bolo povzbudivé už predtým, než sme sa nejako spojili cez podcast, že človek, ktorý má veľa followerov, je influencer, je známy v Čechách, tak zrazu na tom Instagrame má takúto prehlásenie, ktoré pre mňa bolo veľmi, veľmi povzbudivé a preto vznikla aj tá spolupráca, čo sme veľmi radi, že si prišla. Tak možno, kebyže nám povie, že čo za tým stojí, alebo za tým popiskom, že čo za tým vidíš, alebo ten taký tvoj, čo je to ten Wild with God? No tak hlavně vlastně jako pro mě, když se tak jako všeobecně člověk koukne na ten Instagram a vidí tam to bio, tak by to měly být první definice, co jakoby vypovídají o tom člověku. A pro mě to ze začátku samozřejmě byla hudba, to, že jsem sama sebou, což je vlastně takový to moje druhý. A pak vlastně teď za postupem těch 2 roků se to stalo to, že jsem žena, která se snaží vlastně neustále chodit jako s Bohem. Takže proto jsem si řekla, že tohle je přesně to, co chci, aby viděli lidi, když kouknou na můj profil, protože to jsem já, to je moje nové já. Takže z toho důvodu jsem si to tam vlastně dala. A nové já, keď už si naznačila, tak asi je za tým nejaký príbeh, lebo sme sa bavili, aj som niekde čítal, že si z veriacej rodiny, ale že až potom nejako si zmenila to staré ja na novšie ja. Či by si nám k tomu vedela povedať? Tak v podstatě ano, jak jsi řekl, tak já jsem z věřící rodiny, ale v podstatě já jsem vždycky viděla, že je Bůh, že je Ježíš, ale nikdy jsem se nedostala do takové té fáze v životě, že bych ho chtěla poznat
a že bych ho vlastně chtěla víc mít ve svém životě a naučit se s ním vlastně žít. A mít ho jako takovou tu hlavní prioritu. Takže vlastně pro mě to bylo vždycky takový, že ono asi tím, že člověk kolikrát ani nemá tu potřebu ho vyhledávat, tak se dostane přes tady tohohle času, no tak jako nepotřebuju, tak jakoby proč. A já jsem vlastně jakoby celou dobu byla takhle nějak, jako že jsem vlastně se jako neptala, nepotřebovala jsem a přišlo to úplně zprva ze strany mýho tatínka, který právě jako měl taky období, kdy bych řekla, že si procházel nějakým neúplně dobrým psychickým obdobím a poznal vlastně taky Boha blíž. Najednou mě začal číst prostě něco z Bible, začal mě evangelizovat a bylo to prostě strašně hezký, ale cítila jsem od něho takovej ten trošičku tlak. A já jsem ten typ člověka, který říká, že prostě tyhle jakoby věci nebo celkově víra by měla přicházet z toho, že ten člověk má tu svobodnou vůli, že sám chce, protože z toho pramení ta čistá víra ze srdce. A já jsem to přesně takhle měla, že čím víc teďka to na mě jako tlačil, tak tím víc já jsem byla v nátlaku a prostě jako mě to nic neřeklo. A myslím si, že i to bylo vlastně postupem času tím, že táta se za nás modlil, takže vždycky prostě je nějaký ten průběh, ten čas, kdy prostě Bůh ví, že teď je ten čas, kdy jsi na to připravená, aby si přijmula to, co všechno prostě pro tebe mám nachystaný. No a vlastně ta cesta byla potom taková, že teda jsem měla nějaký to období, kdy jsem to neřešila a dostala jsem se vlastně do bodu, tímhle zdravím i moji skvělou kamarádku Simonu, která vlastně mě dostala vlastně do společenství celkově a vlastně mě přiblížila ten vztah Bohu jakože neskutečným způsobem. A taková story je to, že já jsem vlastně se s ní seznámila úplně náhodou, protože ona je make-up artistka a vždycky mě líčila, všechno jako takhle a najednou nějaký den jsme se dostali jako k tématu, že víra. A začala mě mluvit o tom, že jako chodí do církve, že prostě tam má na starost mládežnickou jako skupinku a že vlastně jako jak já to mám. A říkám, no to nemyslíš jako vážně, já bych to v životě do tebe jako neřekla, jako že ty jsi jako nevím, že vůbec bych to do ní neřekla prostě. A no a pak vlastně jsme se nějak dali jako do řeči, začala mi jako říkat nějaké jako věci a potom jsme měli cestu společnou, já jsem jí napsala a říkám, hele, mám tady prostě společnou možnost jet jako na jeden event, jestli bych nechtěla jít jako se mnou a jeli jsme společně do Milána. A jeli jsme tam spolu, měli jsme strašně krásný čas a bylo to strašně zvláštní, protože ten čas jako vůbec neubíhal, jak kdyby se zastavil. A jedna věc je, že my jsme v letadle 1.5 hodiny mluvili jenom prostě o Bohu a o tom, jak jí změnil život. A já jsem všechno, co řekla, tak hltala. Já jsem z toho byla jako úplně, že já říkám, Simi, to je ta tvoje jako cesta a to, s čím jsi prošla a to prostě jak ti Bůh prostě formuje jako tvoje srdce, to je neskutečný. A já jsem si řekla v ten moment, já ho chci taky poznat. Tak jsme se za to modlili a asi 2 týden potom jsem vlastně měla takový jako období, bych řekla jako, kdy jsem hledala sama sebe, kdy jsem prostě byla ve zmatku, měla jsem hodně jako stresový období, do toho jsem řešila svůj osobní vztah vlastně s partnerem, takže jsem byla taková, že jsem vůbec jako nevěděla, co a jak má jako být. A já jsem šla po silnici a říkala jsem, Pane Bože, prostě ukaž se mi, zjev se mi, buď prostě mojí součástí, chci tě víc poznat. A teď přicházíme do toho jako temnějšího zákulisí toho, co se vlastně stalo, tak my jsme tady vlastně zmínili to, že já jsem měla vlastně deprese, úzkosti a že jsem vlastně si prošla, já už teď to nazývám duchovním bojem, protože vím, že vlastně, když se ohlídnu zpátky, tak vím, že ty všechny věci pramení z toho, že jsem se chtěla přiblížit k Bohu, protože od té doby se to odstartovalo. A já jsem vlastně přišla domů a tady s tou otázkou
s tím, že chci, aby mě Bůh abych věděla, jako kdo je Bůh, tak s tím přišly otázky, jestli jsem vůbec hodná toho vědět, kdo je Bůh a jestli si vůbec jako zasloužím jeho lásku, jestli jsem dobrý člověk. A tohle jsou přesně ty otázky, které ďábel dává lidem, aby se buď k němu nepřiblížili, anebo měli pochybnosti o tom, jestli si zaslouží jeho lásku. A já jsem tyhle ty otázky měla v hlavě takovým stylem, že jsem začala věřit, že já sama jsem tak špatný a zkažený člověk, který si to vůbec, ale že vůbec nezaslouží. A vzniklo z toho to, že vlastně já jsem vlastně byla v kuchyni u kuchyňské linky a byla tam vlastně moje malá neteř a my jsme se bavili a já jsem vykládala jakoby nože z myčky a teď mě prolítla myšlenka v hlavě, že co kdyby náhodou já něco udělala jí. Nebo co kdybych si ublížila. Nebo co kdybych a začalo to tím co kdybych. A teď já jsem dostala extrémní úzkost a strach. A z toho strachu mě vznikla deprese, úzkost a strašný černo. A nerozpoznávala jsem, kdo jsem já. Uvnitř sama sebe. Že jsem měla fakt jako, to bylo najednou, jak kdybych, já jsem se koukala do zrcadla a já jsem nepoznávala sama sebe. No a v ten moment já jsem utekla z bytu a najednou mi chytla panická ataka. Poprvé v životě jsem prostě najednou sevřený hrudník, strašně mi bylo srdce a teď já jsem jako chytla, začala jsem dýchat a hnedka první, co jsem udělala, tak jsem zvedla telefon a vlastně jsem zavolala partnerovi. Říkám, okamžitě pro mě přijeď, mě je špatně, já nevím, co se děje, se mnou se něco děje, já jsem tohle v životě nezažila, okamžitě dojet. Ten byl okamžitě u mě, prostě hnedka přijel, nechápal, co se děje, nasedla jsem do auta, začala jsem skřičet, začala jsem plakat, dojela jsem domů a říkám, že jsem špatný člověk, že prostě se cítím strašně špatně, že nevím, kdo jsem, nerozpoznávala jsem prostě jako moje vnitřní já. A pak vlastně mě samozřejmě jako ujišťoval, říkal, prosím tě, to je normální, každému jednou proběhnou tyhle ty myšlenky v hlavě. My ty myšlenky kolikrát nemůžeme ovládat, to je prostě běžná věc, co se fakt děje. Jenže já jsem si to vzala tak moc osobně, tak moc, že mě to složilo na zem. A já jsem vlastně první týden byla jenom doma a já jsem nemohla jako nic. Já jsem byla v takové černé bublině úplně. A pak za mnou právě došla ta moje kamarádka a říká mi, to bude dobrý, ty teď máš jenom duchovní boj, nesmíš to vzdát. A já jsem najednou byla, že ale já vůbec nevím, co mám dělat. Jak se mám proti tomu postavit, jak mám s tím bojovat, jako já nevím, co mám dělat. A samozřejmě do toho to potom přibývalo a začalo to nechuť jídlu, začalo to problém se spaním, začalo to křečema, začalo to prostě kompletně jednak psychika, ale pak i ty fyzické jako věci. Takže mě to úplně jako ovlivnilo. A potom vlastně jsem se učila, jak s tím pracovat a jak s tím bojovat. A já jsem samozřejmě první, tím, že jsem nebyla ještě v takové jakoby hloubce, že jsem nevěděla, jak s tím jako pracovat, tak jsem hledala různý východiska. Hledala jsem všechny možnosti, protože i člověk, když je v takové situaci, tak i kdyby mu člověk řekl sněz tady ten list, tak by ho snědl. Protože prostě je mu tak hrozně. Člověk, který si to nezažije, tak to nikdy nepochopí. Ale prostě já jsem chtěla udělat cokoliv, abych mohla přežít, abych se cítila zase dobře. Takže jsem měla různý prostě, tamten mi něco řekl, vyhledala jsem psychiatra, vyhledala jsem terapeuta, psychologa, fakt jako já jsem měla to vlastně, to jediné, co bylo takový plus u mě, bylo, že jsem vždycky měla pevnou vůli a že jsem vždycky chtěla udělat maximum. Jo, a to je podle mě i to, co mě jako z toho dostalo tak, že já jsem měla to odhodlání, jo. A
já jsem prostě hledala furt nějaký východiska, jak z toho prostě ven. No a samozřejmě jsem potom se dostala do bodu, kdy jsem teda musela už jako přejít i na antidepresiva, protože já jsem nemohla spát vůbec. Já jsem vlastně jako spala třeba 2-3 hodiny. A ono se to nezdá, ale ten spánek je strašně důležitý, protože vy musíte mít sílu na to bojovat v ten den. Takže já jsem byla unavená a ještě jsem se měla prát se svojí vlastní hlavou, s těma myšlenkama a co teď, jako když na to nemám ani energii. Takže jsem nasadila prášky na spaní. Samozřejmě mi byly doporučeny i antidepresiva, což jsem ze začátku byla taková, že můj táta říká, ne, prostě nedávej si to, není to dobrý. Teď mámka do toho, že jo, ne, musíš prostě, já nechci, aby se ti něco stalo, pomůže ti to. A teď jsem najednou byla zase v bodě, kdy vlastně já jsem nevěděla, co mám dělat, jako, jak se mám rozhodnout. Takže jsem si řekla, prostě dobrý, musím teď přemýšlet, hlavně tak, jak to cítím já a co je to východisko nejlepší. Takže jsem si nasadila léky. Můžu říct, že nevyřeší to problém úplně, jako že bys najednou ty myšlenky odešly. To nikdy neodejde, myšlenky budou furt, ale nějakým způsobem mě to trošičku nakoplo v rámci té fyzické, jo, že jsem třeba měla lepší spánek. Že jsem třeba dokázala se umýt konečně. Jo, mamka mě chodila umývat, to bylo šílený, já jsem prostě nemohla vstát, mamka mě vzala, teď jsem prostě, jo, musela mě vzít prostě a odnes mě do koupelny. A díky tomu já jsem vlastně měla takovou tu trošičku kuráž. A to byly ty začátky, kdy jsem to vlastně řešila tou cestou té světské, jo, té lidskosti, takové to, co jako první, pro čem člověk jakoby šáhne. A pak vlastně jsem přemýšlela, no jo, ale já se chci úplně uzdravit. Já nechci být jako na 50%, jakože se s tím naučím žít. Já prostě chci se uzdravit. A pak vlastně jsem se dostala do bodu, kdy jsem třeba měla ty panické ataky. A takový ta klasika, že se zapřete a to takhle ty nohy a začnete zhluboka nádech, zhluboka výdech. Vůbec mi to nepomáhalo. A já jsem se začala modlit. Ale já jsem vůbec nevěděla, co říkám. Ale teď vím, že to ani nebylo potřeba vidět, co říkám, protože Bůh tam byl se mnou. Teď zpětně si vybavím ty momenty, kdy jsem vlastně i byla v té přítomnosti, že já jsem jenom plakala. Řekla jsem, Pane Bože, pomoc mi, prosím tě, pomoc mi. Ty jsi jediný, kdo mě dokáže vylečit, ty jsi ten, kdo mě dokáže postavit na nohy. A já jsem měla, jako, to byla ta moje, jako mentální, ta cesta toho uzdravení. A v tom vlastně, jak jsem jakoby se modlila, jak jsem vlastně byla v té boží přítomnosti, tak jsem si uvědomila, že on je ta moje cesta. Protože spoustu lidí během tady těch úzkostí hledá naděj, hledá víru. A bez té naděje, bez té víry, to prostě člověk musí mít nějaký to světlo, aby vůbec mohl dojít k tomu uzdravení. Takže pro mě se tím světlem stal Bůh, Ježíš sám, tím, že prostě jsem pocítila tu boží přítomnost. A najednou ta cesta byla zase opět úplně jiná. A byla to cesta, která najednou postupně uzdravovala moje srdce, moji zraněnou duši. A ještě jsem chtěla vlastně říct, že spoustu lidí, ono to uzdravování je buď, ano, jsou zázraky, kdy jsou nevysvětlitelný, kdy Bůh tě může uzdravit lusknutím prostě prstu a člověk je zdravý. Ale pak jsou i uzdravení, které jsou postupný. A u mě to uzdravení přesně bylo tak, že já jsem postupně mě uzdravoval a postupně jsem vlastně se z toho dostala. Takže mnohdy třeba kolikrát si lidi říkají, že třeba jako to nefunguje, nebo to tak není, ale Bůh má prostě jakoby speciální přípravu pro to, jak vás jako uzdraví. A u mě to bylo takhle. Takže vlastně jsem potom se víc dostala i do božího slova, dostala jsem prostě konečně tu výzbroj, které jsem vlastně chtěla se dostat, že já jsem nevěděla, jak se proti tomu vyzbrojit. A pak vlastně jsem začala číst boží slovo, začala jsem se víc modlit,
I když jsem vlastně na začátku jako neměla žádnou jako zkušenost, nebo jsem vlastně jako nebyla ve společenství, nikdo mi neřekl jak, co, jo, ale prostě věřila jsem Bohu, věřila jsem duchu, že on mě prostě vyzbrojí a že on mě to naučí. Takže postupně jsem se prostě naučila, jak bojovat proti tomu zlýmu v tomhle duchovním světě. A ještě taková jakoby věc, co já se teďkom zpětně se usmívám, jo, protože pro mě je to vítězství obrovský, protože díky tomu jsem jednak poznala Boha a jednak se stalo strašně moc věcí, které změnilo můj život, včetně toho, že prostě jsem se spojila s lidmi, kteří prožívají to stejný, dala jsem jim naděj a ukázala jsem jim, že prostě taky si prožívám nějaký věci, takže to je jedna věc. A druhá věc je, že i říkám, že kolikrát jsem třeba měla i takovou otázku, že jestli bych jako to prožila znovu, jakože abych, že buď to prožít znovu a jakoby potkat se s Bohem, anebo to teda nikdy neprožít a být bez Boha. Tak vždycky bych si vybrala to, abych to radši jednou ještě prošla. A vlastně ho na konci potkala, protože mě to úplně změnilo život. Je to najednou něco, co si tady nosím a nikdy to nechci strhnout, protože prostě ta boží přítomnost a to, že jsem prostě si tím prošla a vítězila jako s ním, tak to je prostě něco, co mě dává jako takový to, že tu vděčnost. A ono, já se i říkám, že tohle je takový to, že co mi vždycky jakoby vrátí zpátky s tím, že prostě si říkám, že Bůh mě neopustil, že prostě udělal pro mě to a to už je jako to nejvíc, jo, že prostě mě uzdravil. Takže takhle jakoby vesměs byla ta moje cesta, samozřejmě tam byly i věci, jako že jsem měla i sebevražedné myšlenky a to bylo jako hodně často, ale tam mám ještě takový jako jeden silný moment, že tomu se právě dostalo i potom jeden projekt, že já jsem vlastně byla sama doma, musela jsem se postavit strachu, jo, a já jsem byla sama doma a vlastně jsem začala mít tu panickou ataku a já jsem měla hodně jakoby myšlenkový vzorce, takže tím, že prostě ano, se jí říká, že je člověk nějaký kreativní, maluje nebo zpívá, tak má víc takový jakoby vzorcovou myšlenku, že to víc vidí jako obraz a tohle jsem přesně měla. Já jsem měla přesně obraz, já jsem si reálně myslela, jsem nedokázala rozpoznat realitu, jestli fakt skáču z okna, anebo jestli to teprve udělám. Takže to bylo strašně takový jako úplně zvláštní. Mm-hmm. A já jsem měla tu myšlenku, že skáču. A já jsem se najednou jako zastavila a modlila jsem se a říkám, Pane Bože, prosím tě, já vím, že tohle to prostě není dobrý, že tohle nesmím udělat, že prostě mě tady lidi milujou, že ty mě miluješ, že ty nechceš, abych tyhle věci dělala. A najednou jsem plakala a cítila jsem takový pomyslný dotek na rameně. A to je takový to, jak když jako člověk předrží ruku a jenom ty chlupy jako stoupnou. No. Tak tohle jsem zacítila. A v ten moment to ze mě úplně spadlo. Já jsem zvedla telefon a zavolala jsem mamce. Mamka dorazila a říká mi, Helena, ty prostě musíme s tím něco dělat. Pojď, zkusíme, prostě zavoláme na linku bezpečí. A já jsem si řekla v ten moment, že dobře, tak já teda půjdu a uvidíme, co mě řeknou. Tak samozřejmě jsem se dozvěděla to, co jsem už dávno jako svým způsobem věděla, ale dostala jsem takový to, co možná jsem ještě potřebovala a to bylo to, že všechno bude v pořádku, že to nějak zvládnu a to jsem tam přesně jako i tak nějak jako pocítila. A potom asi 2 měsíce na to jsem dostala e-mail ze strany vlastně jedné dekorativní kosmetiky, ze kterou jsem měla dlouholetou spolupráci. A oni mi napsali, že se spojili s linkou bezpečí, že mají teď projekt. A já to nemyslíte vážně, já jsem nedávno napsala písničku, kde mluvím o lince bezpečí. Protože vlastně to bylo taky takové jako mazet, že já jsem ležela, já jsem strašně plakala a partner mi říká, pojď dělat hudbu, to je to, co miluješ. Hudba léčí. Pojď prostě udělat skladbu. Našli jsme jednu prostě jako takový instrumentál a hnedka jsme to pustili a já jsem na první dobro naspěvala celou skladbu. A to se jenom tak nestane. To jsou prostě přesně ty momenty, kdy tam prostě Bůh pracoval. Naspěvala jsem skladbu a řekla jsem, že tohle je přesně to, co chci lidem předat. Že v tom nejsou sami. Že je to normální, že se tyhle věci dějou prostě, že musí mít sílu. Pak se to vlastně spojilo s tou linkou bezpečí a stal se z toho obrovský projekt,
díky kterému prostě lidi vyšli z komfortní zóny, řekli, že třeba mají nějaký problémy, schodili mi zprávy o tom, že třeba jako něco, že prostě díky tomu se rozhodli to řešit. Jo, že jsem to vlastně veřejně jako řekla a přiznala se, že taky mám jako problémy, že je to prostě normální, ale že je důležitý to řešit. A dokonce mi napsala i jedna maminka, která mě řekla, že byla s dětma sama doma a že vlastně přemýšlela nad tím, že prostě jako nechá doma jako, a že ona sama jako si něco udělá. Že v ten moment, kdy nad tím jako přemýšlela a chystala se k něčemu, takže se zrovna na YouTube pustila ta moje písnička, že ji poprvé slyšela. A já v ten daný moment jsem si řekla, že wow, tak přece jenom tady je opět ten úkaz toho, že Bůh si všechno to špatný dokáže využít i jako ve svůj prospěch dobrotě. Mm-hmm. Takže přesně tady tohle se mě úplně potvrdilo, že jak je Bůh prostě dokonalej, že dokáže prostě i tyhle ty útoky změnit na něco neskutečného. A vlastně jako těchto zpráv přišlo strašně moc, takže věřím, že i když jsem si tímhle s tím prošla, takže prostě to Bůh obrátil, teď jsem silnější, teď vím, že prostě když by cokoliv, kdykoliv přišlo zase nějaký útok, tak vím, jak se proti tomu bránit, vím, že můžu pomoct spoustě lidem, jak třeba se z toho líp dostat, dát jim nějaký tipy a rady a hlavně prostě jsem se já osobně zblížila s Bohem. A říkám, byl to prostě duchovní boj. Ďábel prostě nechtěl, abych já byla jako blízko Bohu, protože věděl, že jsem ta cílevědomá, že jsem ta, která prostě bude mít chuť poznat Boha. A snažil se to prostě skřížit, ale jsem vyhrála prostě s Bohem. Takže jsem ráda, že prostě, i když byla taková pochmurná, temná cesta, tak prostě světlo zvítězilo a já jsem silnější. Amen. Amen. Konečne som položil dobrú otázku. Tak dobre sa to počúvalo. Otázku som položil. To bylo na film normálne. Ďakujeme, že ste počúvali. No. Nebojte sa, len berte. Tak, ale tak bylo to takový trošku pochmurný a mám ráda, když je to spíš jako takový to veselý a to světlo. Ale ne, mělo to dobrý konec, má to dobrý konec. Takže jsem ráda za to, že i takhle právě se na to člověk zeptá, protože vlastně je to ten můj příběh toho, jak já jsem se dostala k Bohu a vlastně nějakým způsobem to ukazuje, že ano, můžeš být uzdraven skrze Ježíše, skrze prostě to, co on jako dokáže, tak je to možný prostě. A ešte krajšie na tom, aspoň mňa sa to veľmi dotklo teraz, že fakt ako keby, že nejde o to úplne, že teraz si Boh použije tvoj príbeh, aby ešte ostatní ľudia uverili v neho, ale že on si použil tvoj príbeh, aby si pomohla ľuďom ako keby, že s psychickými problémami, ktoré ako keby, že poviem to tak, že tá viera je v tom druhorada, že v prvom rade ako keby si ťa Boh použil na to, aby si pomohla hoci ktorým ľuďom, vieš, že, a to je na tomto krásne, že wow, no. Takže... Jsem chtěla právě dodat, že v tu dobu, jako ještě jak to bylo, tak jsem právě byla v kontaktu s těma lidma a to bylo taky strašně jako posilňující. Že jakoby vědět, že v tom nejste sami a zjistit, že jsou mezi váma ještě další, kteří si prožívají to silný, jako to stejný, tak to vám dodá takovou sílu. Opravdu, jakože vědět, že v tom není člověk sám, tak právě to mě ujišťovalo, že jsme se dělili s jednou taky kamarádkou ze Slovenska. Jsme říkali, hele, a myslíš na tohle? Jo, a máš toto? Jo, a mi už to vadí. A už jsme se z toho potom začali dělat srandu, jo? Že jsme prostě říkali, ale nás to nevezme. A teď prostě ta ženská má dítě, je skvělá, je šťastná prostě a vyhrála nad tím. Ano, někdy prostě se ty věci vrací, ale už prostě ví člověk, jak s tím má bojovat a ví, že když jednou přežil, po druhé to prostě taky zvládne. Takže to je takový jako silný potom na ten závěr vědět, že prostě člověk si tím projde, ale na konci prostě zvítězí. No to je krásne, lebo lebo teba ľudia poznajú aj z Instagramu, aj z TikToku, že tam robíš tie srandy, že aj keď som dal včera to video storku, že prídeš, tak niektorí mi písali blízky, že ja ju poznám z TikToku, že je taká vtipná, tak. A konec koncov, že ty si tu podal tak ťažký príbeh. No že, to bylo častý. A ešte aj Boh v tom konal,
Že ani neviem, čo sa ďalej pýtať. Jo, no, to je právě největší mazec bylo to, že já jsem dostávala otázky typu, jako ty, takový člověk, jakože ty máš vlastně jako krásný život, máš se dobře, máš jako nějaký zajištění a ty jako máš nějakou depresi, já už vlastně jako jsem měla takový jako útoky, že vlastně jako, že vlastně... Že nie si hodná ani tej depresie. Jo, a já, že, jakože, ale znáte takový to, že se říká, že jako deprese nebo úzkost zaklepání, že by se zeptali, jestli může jít jako a vstoupit, ale tak to prostě je. Dneska máme třeba úplně takový ten příklad, je třeba Justin Bieber, který vlastně taky víte, že přijde vlastně pána a on právě taky jako, to by člověk neřekl, jako má všechno, ale prostě tohle není to všechno. Prostě člověk se může fakt dostat do tady těchhle z těch depresích, může to být jako z psychického hlediska, špatná strava, něco, útoky prostě, jo, to je prostě všechno. Takže... Zaujímavé na tom to, že tie veci neprídu, že takto, ako si hovorila, že ako keby ono je to a práve ten proces je ako keby že uzdravujúci, že fakt, že Boh si používa aj proces toho, aby si ty vyšiel z toho oveľa silnejším človekom, ako si, vieš, že to je presne to, že ako keby to nemôže byť takto lusknutím, lebo by si hocikedy do toho mohli opäť padnúť, že ako keby to presne ten moment toho, ten proces toho, nazveme to, že z mŕtvych stania, že vieš, že takých tých malých našich osobných je ten, ktorý ťa ako keby posúva dopredu a stávaš sa tým pádom lepším človekom, silnejším. No. Ještě jsem chtěla teď jsem si ještě vybrala takový jeden moment, že ještě hodně se to změnilo, a i když jsem se nechala vlastně pokřtít. A já jsem teda byla pokřtěná jako dítě, ale samozřejmě prostě pro mě bylo důležité se nechat pokřtít i znovu kvůli tomu, že prostě já jsem to chtěla přijmout s vědomím, že o tom vím. A takže jsem se vlastně ještě znovu nechala pokřtít. A od té doby se to změnilo i v tom, že ty modlitby byly silnější. A první, co jsem řekla, a v životě jsem to neslyšela, bylo šalom. Což vlastně, jo, pokoj, klid. A najednou já jsem úplně, že jako, jak je to možný. A pak začalo i modlení v jazycích a to já jsem byla úplně, že tak jo, že jako OK, Duch Svatý ať prostě pracuje a najednou to bylo silnější, takže i takový jakože ten proces toho byl i to, že to zase jako opět vygradoval, takže to fakt ten proces toho uzdravování byl postupně. Byl to silný. Akože fakt som taký obarený, že ak si toto zhrkla, že fakt... A ďakujeme za úprimnosť, že to je... Autentickosť, jak si aj na začiatku povedala, že tak, jak sa snažíš byť aj na tom Instagrame aj v tých tipných veciach, tak to si mega vážime, aj ľudia si to určite budú vážiť, že aj o takýchto veciach vieš povedať takto a je vidno v podstate, že ten Boh ti pomohol a ešte, že to obratil to fakt, že najťažšie na to svetlo, že ty dokážeš takto hlásať aj verejne na tom Instagrame, lebo presne sme sa bavili, že sa hovorí, že Češi sú takí nie moc veriaci. Že ako to vnímaš, hej? Že nepozerajú napríklad tvoji kamaráti z minulosti, alebo speváci, alebo možno títo zo showbiznisu, alebo aj bežní ľudia, že čo, ona je šialená, alebo že z ničoho nič teraz, že čo je, že šibeje, alebo... Jakože takhle, já si dávám hodně pozor na to, jakým stylem jim o věcích jako v rámci Boha říkám, protože jsem na začátku říkala, že ten tlak je něco, co mě odpuzovalo. Takže já vůbec nechodím za lidma s tím, že já bych jim sama od sebe. Já říkám, pane, jestli chceš, naveď tu konverzaci ty sám. A když to navedeme, tak já se na konci zeptám, prosím tě, jak tahle konverzace vznikla? Víš, že já ti ani nevím. Víš, že jako je to přirozený, že prostě Bůh sám jako tu situaci nějak tak jako se to tak nějak prostě spojí a najednou jsme u toho, že prostě se bavíme o Bohu a té víře a nesetkala jsem se zatím s nikým, kdo by mi řekl, jako, že jsem šílená. A asi je to i z toho důvodu, že já jsem taková u toho jako vtipná, furt lidská, furt sama sebou, jo? Že prostě tím, že mě lidi znají, tak to ode mě nějakým způsobem berou a jsou s tím jako v pohodě. A samozřejmě byli i lidi, kteří třeba to úplně jako, není to třeba jejich šálek kávy, ale za tyhle lidi je potřeba se prostě modlit. Takže já, když je někdo, komu to třeba úplně není příjemný, tak to s ním nevedu tu konverzaci, ale modlím se za ně. Říkám, pane, dobře, já tady třeba teď nemám ten prostor,
ale já vím, že ty dokážeš hýbat s lidma, dokážeš měnit srdce, dokážeš změnit prostě jejich pohled. Ukaž se jim, zjev se jim, dej jim tu boží cestu. Ne, třeba nemusí to být skrze mě, skrze kohokoliv jiného. Já ti to odevzdávám. Takže většinou to řeším i tím způsobem, že když tam ta cesta prostě není, tak já na ně netlačím prostě. Hlavně říkám, mělo by to vycházet ze srdce, svobodná vůle, protože tak je to čistá víra, tak je to prostě to jako tak, jak by to podle mě mělo být. A jinak ještě, jak jste se vlastně ptali na to, že vlastně Česko je hodně jako ateistická země, což vlastně bych řekla, že ano, jako je to docela pravda, protože jinak jak já mám i e-shop s tím Child, tak vlastně hodně objednávek chodí ze Slovenska, což mě strašně těší, takže děkuju. Ale právě jakože teď můžu říct, že se to zlepšilo a mění se to mladou generací. Za což jsem vděčná, děkuju Pánu Bohu za to, že fakt ta mladá generace už se nebojí. To, že vlastně jako věří v Boha, je prostě pro mě, a když vidím mladý lidi, prostě, že jsou věřící, tak mě to úplně těší, protože vlastně my jsme přesně ta generace, která to může ještě rozvíjet, protože většina těch starších lidí jsou jako věřící, ale aby se to nějakým způsobem vyvíjelo a drželo, tak je potřeba zapojit tu mládež, ty mladí lidi, že jo, protože ty tady budou jako dál, že jo. A za poslední jako dobu si myslím, že se to zlepšilo, ale určitě je ještě potřeba povstat v České republice. Ale já věřím, že prostě Bůh bude konat v České republice a že to bude velký. Bůh má vždycky ten správný čas a věřím, že to prostě přijde. Mne sa veľmi páči, ako si aj hovorila, že jak aj tvoj otec, že keď to tlačil, tak ťa to ešte tak odpudzovalo. A že aj napriek tomu, čo si toto všetko zažila, lebo to je taká vec, že keby sa to mne stane v takomto rozsahu, neviem, či by som išiel do sveta a nekričal tam, že čo sa mi stalo, že úplne, že, ale to je super, že máš taký, to tiež asi aj ten duch ťa nejako vedie, že vieš v podstate to tak ešte stále tak pokorne, alebo že nech ťa Boh vedie a keď máš o tom svedčiť, poďme na to, aj slovami. Ale keď svedčíš, že si proste vtipná, zrazu, že znova si taká voľná a ešte viac, jak si bola predtým, tak to je podľa mňa najväčšia Božia taká, on sa najviac teší, že je to také prirodzené, pekné, autentické a to podľa mňa to ľudia chcú vidieť. A podľa mňa aj tí známi ľudia, hej, keď to zoberieme, hej, čo sú nejaký showbiznis a tak sme sa bavili, že podľa mňa všetci hľadajú to proste, to dobro, aj niekde majú niečo v sebe, že však verím nejakého Boha, hej, len nemajú ten osobný vzťah, no. Jo. A možno aj cez teba, alebo cez takú radosť, takú čistú radosť, ktorá môže ísť iba cez neho, sa to môže takto ďalej posúvať, takže my máme nádej, že aj Slovensko sa bude ďalej posúvať. Tak nech nezaspíme na Vavrinoch. Jako Slovensko jako mnohem jako silnější, co se týče jako víry, jo, že aj vlastně vy máte... Tak tá tradícia je tu asi väčšia toho celého. Ale i když jako Česko bych řekla, že jako taky ono, když jako člověk jde na jako vesnice, tak tam je jako taky jako hodně věřících, ale furt jsou to ti starší a ne ta mladá generace. Ale mně se jako líbí, že fakt teď to dostává takový ty obrátky ve slova smyslu, že Bůh je jako prostě, že dokáže být i prostě stylový, že on prostě je, jo, že já mu říkám, že on je prostě frajer, že prostě jako je prostě, on je dokonalý, on je prostě jako, jo, že to je taková velká inspirace. A pak vlastně, když jako vidím, jak ho dokážou ty lidi opravdu vkládat do každé záležitosti v životě, tak to je přesně to, co chci, aby jako lidi pochopili, že Bůh prostě s tebou dokáže být ve všech oblastech, nejenom v církvi, když se modlíš, ale v práci, to když jsi prostě s lidma, jo, všechno, co děláš, je v možnosti konat to s ním a to je právě to, co jako i vidím jako u těch lidí, ať už je to, že prostě mají nějakou tvorbu, jo, sleduju prostě kluka, který má asi 2 miliony v Americe jako sledující na TikToku a dělá vtipný videa, jakože ve slova jako, že hlásí vlastně boží slovo, ale dělá to tak vtipně, jo, že to je, a to jsem i říkala, že je strašně důležitý umět vlastně na tu danou dobu komunikovat s těma lidma, protože doba se furt vyvíjí
a pokaždé je potřeba měnit ten systém, jak lidem předat to evangelium. Musíš sa prihovárať jazykom, ktorý tým přesně, ľudia to je ono. rozprávajú. A právě tohle je podle mě ta cesta, že přesně těm mladým lidem dát třeba přesně ten merch, nebo prostě mít nějakou tu komunitu, dávat ty podcasty, že to je vlastně to, co ty lidi jako osloví a oni díky tomu vlastně se můžou do toho jako zapojit, ta mladá generace, což je podle mě ta cesta. Pápež František hovorí takú akože srandu, alebo ako to nazvať, že máš misie na rôznych kontinentoch ako keby a teraz on nazval, že internet, že to je že nový kontinent, kde práve máš byť misionárom. Ako keby, že, lebo reálne je to ako keby, že virtuálny svet, v ktorom my máme byť tí, ktorí tam vnášajú nejakú takú ďalšiu hodnotu. Že, a to, mne sa to strašne páči presne, že či už keď vidím človeka ako si ty, alebo speváka, futbalistu, hociakého, alebo v mojom prípade nejakého kameramana, alebo takého akože content creatora, že je za tým niečo viac. Vieš, že a ty to vidíš na tej tvorbe, hlavne pri tých umelcoch, že ty, aj ten človek nemusí hovoriť, že je veriaci, ale že ty tam vidíš tu esenciu toho kresťanstva v niečom. Jako já vždycky, když vidím nějakou jako třeba celebritu nebo někoho, koho sleduju, že se obrátil k Bohu, tak opět tak těšila, teď mám podle mě ty mikrofony, prostě já mám úplně radost, když vidím, že někdo jako doma opravdu jako sledovanost má ty čísla, takže najednou prostě jakoby přijal Pána a já úplně jsem srším radostí, když to prostě vidím, protože to jsou přesně ty lidi, kteří mají nějakým příkladem, vzorem a když to vidím, tak se prostě z toho těším, protože když to je pro tebe vzor ten člověk, tak najednou se zamýšlíš i nad tím teda, že aha, on je věřící, on prostě vyznává jakože že přijmu prostě Boha do srdce a je to prostě krásný. Takže vždycky, když tady tohle vidím, tak mě to úplně těší a právě když jsem objevila toho Justina, tak já úplně, protože já jsem byla jako Belieber, či jak sa to? Já jsem byla na něho koncertě, to byla moje první láska a já ještě, když jsem ho jako viděla, že to tak je úplně. Čiže ten jeho gospelový album je veľká vec pre teba, já úplně, jo, tak já se těším, než se potkáme tam a budeš tam zpívat v Božím království a já budu jenom poslouchat. Tam by Heli nežiarila, ale tak nebyl, že? Nebyl, budeme brať. Sestry, tak, takže to bude jako v pohodě, no. Takže vlastně mě to strašně jako těší, když takhle prostě vidím ty známé osobnosti, které jdou s tím na povrch a sdílí to, prostě je to hezky. Ale samozřejmě nese to i nějaký, jo, to víte, že Justin prodal ty svoje autorské práva, všechny. Ja som niečo počul také teraz, že sa tam akože deje. Jo. No tak celý ten Hollywood to je šílený, že? Teraz je tam inak veľmi zaujímavé nejaké akože tiež, neviem, či to je že prebudenie alebo hnutie, alebo čo, že zakladá, neviem, či to nie je aj Mark Wahlberg, že on je tiež akože veľká postavička už kresťanského sveta a tak zakladajú normálne, že ako keby, že nové filmové štúdio, ktoré ako keby, že postavené na tradičných hodnotách. Že oni to volajú, že unwoke niečo a akože je to strašne zaujímavé, že ako keby, že v tých ľuďoch stále vnútri sú tie akože nemusí to byť rovno, že kresťanstvo, ale že ten návrat v podstate, ako keby, vieš, že už toľko všetkých takých vecí, ktoré ti zahmlievajú ten správny pohľad je, že sa chcú vrátiť proste, že k stredu a pravde. Takže... Jo, je to jako hezký. Jako já hodně teda, já mám celou For You page, mám jenom prostě jako křesťanskou. Ale je to super, že máme takový přísun jako informací z toho zahraničí. A fakt jako když hledáme a budeme chtít jako vědět víc, tak prostě co to naskytne, že jo, tyhle věci. A právě vždycky, když vidím nějaký tady tyhle jako věci třeba z toho zahraničí, tak vždycky se koukám a říkám, wow, že to je neskutečný, jak Pán prostě koná a jak se ty věci dokážou i v těch jako těžkých chvílích změnit v to dobro, který on prostě chce. Takže jako sleduju to a jinak ještě se vrátím, jsem chtěla říct tomu Justinovi, že vlastně on se potýkal jako taky vlastně s úzkostmi depresemi, že teď vyšlo, co se stalo s tím BDDem, že jo, tohle všechno. Takže prostě vím, že to taky určitě neměl zrovna jednoduchý a pak mi právě potěšilo to, že našel ten pokoj a ten klid u Pána, takže bylo hezky, je to krásný prostě takhle vidět ty celebrity, jak se mění.
To je akože podľa mňa presne, čo si povedal, že ten Ježiš je frajer, že mi to tiež tak veľakrát sme sa bavili, že on by v pohode, že keby tu ide s nami na pivo, že nebude sa hrať, že a to je podľa mňa aj také negatívum, možno aj nás, kresťanov, aj tradičnejších, že robia z neho takého, že nemôžeš toto, že Pán Ježiš sa hnevá, ale práve, že Pán Ježiš určite na tú dobu, keby bol teraz, však čo robil v tej ťažkej dobe, smial sa, išiel aj do tej krčmy, tam a takým prirodzeným neprišiel, že čo robíte vy toto, ale láskou a prirodzeným proste ti ukázal a bol cool, hej. A to je presne to, čo ty si povedal, že keď vidíš Bieber alebo tak ja to je isté a to je podľa mňa aj to, že keď napríklad tvoji followeri niektorí, neviem, sa modlia doma a sú také, že načo a že má to zmysel a zrazu uvidia v tebe, že vlastne, že to nie je taká hanba, tak možno aj oni v tej triede alebo škole, že keď už bude tá nejaká reč, tak tiež pocítia, že OK, však ja sa nemusím hanbiť, že ja môžem byť na to, že my sa máme hanbiť, my môžeme byť najšťastnejší, že máme dar viery, že to, čo je viac. Tak. Takže ja za to akože, to je krásne, že teším sa, že fakt, a že sme sa takto stretli, že tiež mám takú veľkú nádej a ten Instagram proste aj klame, hej, z časti je to aj také, že aj tí futbalisti, keď sa pomodlia, hej, že pred tým zápasom, aj mňa aj to teší. Že aj keď možno to tak nemyslí, alebo potom niečo, ale je to také prebudenie v tých ľuďoch, že fakt ten Ježiš jako, to najpodstatnejšie. Já si dávám takovou a jednu věc, že se snažím nesoudit jako víru lidí. Že kdo jak to má, protože prostě myslím si, že by se úplně nemělo soudit jako víru člověka, protože do něho nevidíme jednak a prostě každý sám jakoby potom bude stát před tím pánem a bude jako on sám bude vědět, jak čistý to srdce je. Takže já vždycky, i když takhle jako někoho vidím nebo něco říkám, tak si říkám, nebudu to soudit prostě, já nejsem tady o toho, abych rozsuzovala, jestli někdo věří míň, někdo víc, nebo jak to má. Takže ve výsledku je to prostě jenom o pánu, že aby on sám řekl, jak to je. A my môžeme byť iba tým takou pomockou k tomu, aby... A není to niekedy ani o tých slovách, ale práve o skutkoch, vieš, že keď je tomu človeku zlé, tak ty prídeš za ním a že ako sa máš a že ty sa na ňo, a možno to nie je ani o tom, že ako sa máš, ale že sa na ňo usmieš, vieš, že presne, že to je tá nádej, ktorá sa dá a tá láska, ktorú vieš rozdávať. Že to je na tomto pekné. A v podstate, aby sme sa dostali, že aj to vnúknutie tej myšlienky, že si založila ten e-shop, tak čo za tým stálo, alebo asi tento celý príbeh ti blikol, že let's go, poďme robiť? No přesně to bylo v to období, kdy já jsem právě měla ty deprese a já jsem měla vision board. Děláte si vision board? Já se to dělám a minulý rok jsem si to dělala, ale čistě jenom prostě s tím, co jsem jako měla fotky, ale teďkom tomu přidám modlitby. Takže tam budu mít vždycky nějaké věci, které chci a chci na sebou prohlašovat ty věci. Takže si právě teďkom v neděli máme s holkama se setkat, uděláme si vision board, dáme si tam věci, za které se budeme společně modlit, aby prostě Pán se konal během toho roku. A udělala jsem si přesně taková vision board, kam jsem si jako dala právě tady tyhle věci, měla jsem tam jakoby verše z Bible, takže jsem prostě vždycky, když bylo nejhůř, tak jsem si prostě k tomu sedla a říkala jsem si prostě nějaký úryvky a tak. A právě, že jsem nad tím seděla a říkám, měla jsem Bibli a říkám jako, že bych si strašně, že já jsem viděla, že prostě, že v tom zahraničí jsou strašně jako krásné editace a já mám strašně ráda takový ty jako krásný prostě minimalistický věci a že by se mi strašně líbilo, kdyby prostě byla nějaká možnost, kdybych prostě měla nějaký ty cute věci, ať už je to prostě kryt na telefon, oblečení, nějaká třeba nová verze Bible, která by byla třeba růžová, jo, nic takového. A mě to strašně tak vzalo, že já jsem si řekla, tak jo, já to udělám. A najednou jsem tak jsem nad tím přemýšlela a pak prostě jak kdyby Bůh řekl, a proč bys vlastně jako nemohla? Teď ty jsi taková, jako že já jsem byla vždycky kreativní, jo, teď si doděláme jenom grafický kurz kvůli tomu. A tak jsem si řekla, OK, tak jo, pane, tak já to udělám. A zároveň jsem to brala aj tak, že já jsem aj chtěla tak nějak jako poděkovat Bohu za to, co pro mě udělal, respektive dát mu takovej jako vděk a zároveň tím i jako evangelizovat.
Takže to pro mě bylo strašně jako hezký i ta myšlenka. A je to hlavně vlastně i na chválu jako Pána. A vlastně z toho důvodu já jsem to začala jako tvořit. A začalo to tím, že já jsem začala dělat modlitebníky, což jsou prostě takové jako sešity, kam si člověk napíše modlitby, což je podle mě strašně důležitý, protože kolikrát se člověk za něco modlí, dostane to do života od Pána a pak vlastně se na to ani nespomene. Takže pro mě... A ani nepoděkuje. No. A vlastně to prolítne tím jako životem. A já díky tomu se zpětně tomu vracím a vím třeba, co už za to jsem se modlila a Pán mi vyslyšel. Takže jsem řekla, že tady tohle je super. Tak jsem vlastně udělala jako různé záložky, udělala jsem jako medailonky, svíčky, prostě takové jako krásné věci, které pro mě byly jako blízko. A tím vlastně potom vzniklo to, že jsem to teda už potom dala jakoby na e-shop, což jako já tím, že dělám ještě další věci a jsem jakoby sama na to i na tu výrobu, tak vlastně to pro mě bylo takové, že jsem hodně času musela jakoby to odkládat některé věci. A nemohla jsem úplně jako rychle jako na tom pracovat, takže to jako trvalo asi rok, než jsem to všechno dala jako dohromady, včetně jako e-shopu, včetně fotek, včetně nachystání těch produktů. Já jsem si ještě koupila stroj, já jsem absolutně nevěděla, jak s tím pracovat. A já říkám, Pane, prosím tě, ty prostě dokážeš všechno. Já vím, že ty dokážeš pracovat a i tady s tímhle strojem, takže prosím tě, pomoz mi, protože já vůbec nevím, jak s tím mám pracovat. Jo, a prostě byly takové jako úlety, že i lidi se za mě jako modlili za tom e-shopu, že já jsem říkala, nejde mi ta tiskárna. A pak mi píše holka, já se do sebe okamžitě prostě modlit, to prostě pojede ta tiskárna. Tak ta holčina se za mě modlila, posílala mi ještě hlasovky. Pak jsem k tomu šla a rozjela se ta tiskárna, takže prostě fakt to beru tak, že já jsem tam prostě s Pánem, on mě prostě tam pomáhá ze vším. A je to pro mě jako i takový hezký čas s Bohem, že jsem jako dám chvály, jo a tak, takže to je hezký. No a vlastně vzniklo to v tohle období a je super, že vlastně mě všichni říkali, no jo, ale to je jako strašně malá klientela, jako to se jako neuživí. A říkám, jako... Watch me. Jako, proč by to nemohlo fungovat? Samozřejmě to trvá, než se to nějaký jako náklady a věci vrátí, ale prostě už jenom to, že tam jsou nějaký objednávky. Ještě v Česku, kde teda jako není tolik věřících, tak já jsem vždycky úplně v šoku. Když někdo přijde, pak tam napíšu lidi poznámku, že děkuju za to, co dělá, že to hezký prostě. Mám to třeba, jo, a že tam jsou i lidi, kteří třeba nejsou věřící, ale mají to pro svý třeba známý. To je prostě krásné. Takže mi to strašně jako těší, že takhle můžu dávat vlastně, to asi můj. Takže, jenom to neodepíšu. Jasné, pohodička. Okay. Zastav se mě, když budu mluvit moc, já se začala zmluvit. No, takže vlastně jakoby to bylo to, co jsem jako tak nějak chtěla vytvořit a jsem za to ráda. Těší mě to moc. Mne sa mega páčia tie príklady, lebo nemám rád, keď sme sa posledné podcasty bavili s ľuďmi, že veľakrát sa niektorí aj my veriaci robíme potom takí chrumkaví, že všetko je dokonalé, že Boh je akože láska, ale ty si spojila v podstate aj to najťažšie, čo môže byť, hej, aj sa to spojilo s tým Bohom a to je podľa mňa ten krásny príklad, ešte, že jak to hovoríš s tou radosťou, lebo veľakrát aj my možno robíme taký problém, alebo celkovo veriaci, že presne zase potom začneme odsudzovať, hej, že ten není veriaci, tak on asi není až tak dobrý človek, hej, že on je stratený a také odsudzovania, čo si aj naznačila, to podľa mňa mega pekná myšlienka, že nesúdiť vieru druhých, lebo keď to spojíme aj s tou psychickou, hej, ja tiež mám teraz blízkych kamarátov, tiež veľmi ťažký problém takýchto, že psychický atak. No to nikdy nevieš, že to čo je, sa môže diať, čo tebe vnútri, no. Čo ten človek prežíva, vieš, a možno fakt pomôže to, že ty dáš TikTok nejaký, hej, srandovný, alebo že spravíš srandu my, že dáme nejaký podcast Reelsko a že fakt ten človek aj na tom Instagrame dokáže podchytiť toho človeka, pomôcť mu a že tam je ešte tá vyššia pridaná hodnota, že ten Boh, to je akože alfa a omega. Je to tak. Nice. Dobre, akože ja si myslím, že sme dali ľuďom, že extrémnu nálož veci, ktoré podľa mňa môžu iba povzbudiť, že je to naozaj krásne. My veľmi ďakujeme, že si prišla. Normálne, že tak rýchlo mi ubehol tento čas. Ja iba pozerám iba tu na, vieš, že koľko tam beží na kamere čas a mi je to, že vyše hodinu. Takže aby ľudia to celé vedeli tak skonzumovať, jak sa hovorí, tak
je to úžasné a som úplne, že wow z tvojho príbehu. Veľmi... Já vám strašně děkuji za váš čas a i, že jsme takhle mohli. Naozaj ďakujem ti, že za úprimnosť. My si to vždycky vážime, keď ľudia vedia povedať svoj... Lebo je to tak vlastne, že intimná záležitosť, ten vzťah s Bohom a viera samotná. A mňa to vždycky dostáva úplne, že do kolien, keď počujem niekoho príbeh a veľmi je to inšpirujúce. Takže ešte raz ďakujeme. Já vám taky moc děkuji. Ďakujeme, že za tvoj čas, že ty ešte ďakuješ nám za náš čas a ty v zápche v Brne, 200 hodín, potom tunák, že rôzne nejaké úskalia, potom niečo do oka ti padlo, už som sa zlákol, že nenatáčame, ale... Že tak zkontrolujte ty kamery, radši. Ja som počul, čo som odbehol, ja som to radšej skontroloval, ešte či to ide, vieš. Jo, tak jako, já jsem na tohle zvykla, na tady tyhle jako útoky, ale jak jsem říkala, to ještě takhle na závěr, pokud máte útoky, tak děláte něco správně. Vždycky, když máte nějaký prostě bomby v životě, tak prostě jdete správně. A kdyby to nebylo, tak prostě to není ono. Niečo sa nedieje dobre, keď akože je všetko v poriadku. Amen a Amen. verím, že sa nevidíme posledný krát. Dobre. Minimálne na nejakých Akcích. spoločných akciách, Áno. ktoré vytvoríme. No. Brno, Bratislava. Alebo nejaká kolaborácia potom God Bless Dress. To no. Dobre, to už len na budúce. Nebudeme vám hovoriť všetko, takže... Rok 2025 je iba pred nami a to už je divné, že hovorím, ešte sme 24 a ja hovorím už 25, ale... O nič nie je nemožné. Kamaráti, ďakujeme, že ste s nami, ďakujeme, že začínate tento rok s podcastom God Bless. Nati, ďakujeme ti, že si medzi nami bola, bolo to úžasné. Pozbudivé, tešíme sa strašne. A už na záver iba God Bless. God bless, čaute.